Takže čau, tady Dave, vás vítám u dalšího videa. Dneska totální random vlog a jeli jsme opět do Plzně. Náš oblíbený skatepark, jel se mnou Tobiáš a Honza a dneska zajezdíme zase v Plzni. A potom, když zbyde čas, tak bychom rádi navštívili takovej DIY spot, který tady v Plzni je. Takže zaskejtujeme v Plzni a doufám, že vás video bude bavit. Jdeme na to. Na nulí, který jsem kdy v životě uměl. Naposled jsem ho vrátil před 2 rokama přímo na téhle překážce. Pak jsem se u toho jednou rozbil a od té doby se bojím to dělat. Takže dneska obnova nulí frontside bandslideu, což je spojení nulí frontside boardslideu a bandslideu. Takže wish me luck. Tenhle trik je nádherný. Teď jsem to viděl v primitiv videu, nevím, kde to tam dělal jeden borec a řekl jsem si, že to musím obnovit. Tohle byly oba 2 triky, které jsou potřeba umět na tenhle trik. Jdeme na to. Nadiktuj mi to. Nosil big spin. Nosil big spin, jo. Tebe mám udělat. Dneska to, když natáčíš jindy. To je jeho trik. Pokoš jindy, tak je dobrý, v pohodě. Thank you.
taková ta, kterou si nechceš dát. Tak to tady udělej! Nezabijem! Ty jsi mu na 200% věřil. Věřil jsem tomu, jo, a nebyl tam ten skate. A nebyl tam vůbec toho skate. Nebylo to tam. My jsme tady za poslední rok byli asi tak pětkrát pozdě, ani jednou jsme se nezajezdili do bazénku. A dneska jsme si řekli, že to aspoň vyzkoušíme. Nikdy na to nebyl čas, protože skatepark v Plzni je fakt super, takže jsme vždycky jezdili street a pak už nezbyla síla na bazén, takže dneska je tady Honza bez bazénu. Já teď budu dominovat. Jsem nadšenej z bazénu. Já teď budu dominovat. Tohle jsem si dal nejlepší v bazénu. Jinak Honza je čerstvě po kotníku, v Ostravě si přesně v bazénu vyvrkl kotník, ale jelikož je zodpovědný, tak brzo je zpátky na skateu. 9 dní. 9 dní a už stojíš na skateu. 9 dní a projel jsem se lehce dneska. Takže udělám trik do videa, hele. Dobrý? V pohodě. Já jsem jenom slyšel to, jak to plesklo. Jo. A ty radši jdeme na rejly. Já jsem netrefil grind. Tak tím tady ukončíme session v bazénu. Kamo, vůbec. Nemůžu tady skončit tím, že se to plásne. Au. Kdo z něj dostane ten flag masnej? Jo, díky, kamo. Mám za to, že nejúspěšnější video na YouTube je nejhorší pád ever. Jsi dal hlavu? Se to snažím furt překonávat, nebo co? Kámo, nevím, dal jsem si loket a prašil jsem se zlou, kámo, úplně... Takže dneska, ale... Dneska jakoby mi něco říkalo, že jsem na ježdění v bazénu vysrat. Všechno super dneska, jakmile jsem vlezl do bazénu, hned dvě totálně hrozný. Ale naštěstí mě bolí jenom loket a všechno ostatní je OK, teď jsme koukali na záběr a vypadalo to teda strašně. A ještě půjdeme na ten streetový spot, teďko nám poradili, kam máme jít a půjdeme ještě na spotík tady v Plzni. Tam spíš ale doufám, že bude hrotit tady Tobiáš. No, dáme spotík. No a jinak Tobiášovi tady je teprve 16 let. Psali jste v komentářích, že ho mám brát do dalších videí a budu se teda snažit, protože jeho skateboarding mě baví a jsem hrozně rád, že můžu dát takhle někomu dalšímu skrz YouTube prostor a ukázat ježdění i někoho dalšího, a nejenom mě. Co baví tě natáčet, tak si dávám hrozný. Mě moc nebaví. Jsem radši, když vracíš, protože já jsem zmrt a nevypnu to a natáčím. Měl bych k tobě jít, se tě zeptat, jestli jsi v pohodě, ale já nejdu, já prostě natáčím. Max má svoji sérii Fail Review, kde rozebírají faily. Myslím si, že tohle by mohla být taková osmička určitě. Kofla na X. Aspoň bar si udělám na zemi, tyvo, když už jsem tady. No. Super zdarma. I'm not in the palace.
Dneska jsme s Tobiášem tady závodili, kdo si dá horší držku, protože tady si dal docela kvalitní i Tobiáš. A jinak ten spotík je krásně pod mostem, takže když prší, tak přece jenom podle mě si tady dá zajezdit. A big up klukům, co to tady udělali. To, kde to je, nebudu zmiňovat, budu respektovat to, že když si to tady postavili, tak nechtějí, aby jim to tady okupovali jiní. Takže si musíte to zjistit sami, kde to je. My jsme to taky museli zjistit. Yes. A takže big up, je to fajn. Rádiusy, kopingy, různý zíčky. Taková kreativní sranda. Libovej spot, doražte. Fakt tě tady bavilo, životní serky jsem vrátil. Já jsem spokojený. Doražte, ale neřekneme vám, kde to je. Sorry. Dámy a pánové, takhle to dneska vypadá ve všech školách pravděpodobně. A vůbec se nedivím, TikTok is huge. Pancakes are really super fluffy. Highly recommended. Jdeme udělat fotky. Tamhle pod most. Takhle postavíme. Jdeme dál normálně, že jo? Tyhle Grand Canyon vibe trošku tady. Takže dámy a pánové, to je pro dnešní video všechno. My tady jdeme dělat street photography. A jdeme pozovat. Tady na spotíku. Nechte tady like, nechte tady odběr pro další videa a vidíme se soon. Čus. Chcete něco říct, kluci, ještě do videa na závěr? Mějte se dobře. Příště už budu skateovat. Yes. Bude skateovat zle. Čus.